Drony jsou čím dál více dostupnější pro běžné uživatele. S tím vzrůstá riziko narušení letového provozu. Mnoho lidí si rukou v ruce s tím neuvědomuje riziko svého počínání. Létají tak nad hustě obydlenými oblastmi nebo dokonce v blízkosti letišť. Srážka dronu s letadlem by tak mohla mít přitom devastující následky. Představte si, kdyby se dostal dron s vysoce hořlavými litiovými bateriemi do motoru letadla. Karambol. To je to slovo, které vyjadřuje spoušť způsobenou neuváženým počínáním si neskušeného pilota dronu. Jak tedy těmto nepříjemnostem předejít? Vláda Spojených států amerických například na některých letištích zkouší technologii nazývanou Anti-UAV Defense System. Soustavně tak na některých letištích hlídá elektronickým radarem potenciální narušení vzdušného prostoru dronu. Pokud podobnou rozbu zjistí, tak vystřelí směrový paprsek. Přeruší tím radiové spojení a navede jej bezpečně na zem. Pomáhá jim v tom technologie startupu DroneShield. Tato firma nabízí řadu ručních dronních pistolí. Nová zařízení používají například od tohoto roku také v Austrálii na severu země v Queenslandu. Nevhodnému chování pilotů se ale snaží zamezit i samotní výrobci dronů. Čínská technologická firma DJI se sídlem v Shenzhenu používá ve svých dronech speciální software, který jim zamezí ve vstupu do zakázané oblasti. Další bezpečnostní opatření představují bezpilotní letadla, která vystřelují speciální síť. Na narušitele prostoru ji vystřelí. Lapený dron se poté hladně snese na padáčku zamotaným v síti. Z předchozích slov vyplývá, že je nejdůležitější dodržovat daná pravidla. To znamená nepřibližovat se k osobě na méně než 50 metrů horizontálně. Pro bezpilotní letadla s větší hmotností přesahující 7 kg je tato vzdálenost vyšší. Jde o 100 metrů horizontálně k sobě a 150 metrů k hustě obydlené oblasti. Dále pilot nesmí letět 1500 metrů horizontálně a 300 metrů vertikálně bez ohledu na hmotnost dronu. Pilot by měl mít rovněž svého drona na přímý dohled. Pravidla jsou ale mnohem rozsáhlejší. Dodržujte je. Zpřísňují se totiž právě kvůli nerozumnosti neskušených pilotů. Michal Kvapil, Týpka.cz.